Já děkuji za pozvání. A musím říct, že tím, čím jsem byl uveden, to je s tím lidem, tak jsem byl velmi potěšen, protože jsem se vrátil téměř do doby svého mládí, 18 let strávených na meteorologické stanici, přece jenom nebylo k zahození. Ale k tomu mýmu dnešnímu úkolu. Já jsem prostě vzal ten název divná místa víceméně do slova. Prostě, když divný místa, no tak mi nezbývá, než uvažovat o divných místech. Samozřejmě tady hned se projeví určitá profesní patologie, protože když se řekne divný místa, tak si vybaví každý, jak předpokládám, zcela samozřejmě Michela Foucaulta a jeho esej o jiných prostorech, což jsou místa, která zpochybňují, neutralizují nebo převracejí určitý soubory vztahů, které se v nich nějakým způsobem mají zrcadlit, ty vztahy, které je určují jako místo, takže jsou divná. To, čím jsou určeny jako místo, je nějak kontradiktorický, nebo to nehraje, nebo je to nějaký ambivalentní, zhruba řečeno. Sem Foucault počítá, jak určitě všichni víte, na jedné straně utopie, protože to jsou místa, které jaksi nemají žádnou reálnou lokalizaci, a jednak to, co je vlastně zajímavější a proč ten jeho esej je takový efektní, to jsou heterotopie, čili vlastně jiná místa, místa popírající představu místa. Popírající představu místa jako něčeho lokalizovatelného jednoznačně třeba. Třeba když bychom si představili nějak prostor, který je vytvořený tím, že se díváme do zrcadla, tak vlastně najednou je velmi obtížný lokalizovat ta místa, která vlastně máme před sebou a na kterých se díváme. Ale Foucault potom taky uvádí různé jiné příklady těchto heterotopií. Tam bychom vystačili asi s tím, že jsou prostě kulturně nějakým způsobem ambivalentní, například hřbitov, ale jsou tam i vlastně takový zajímavý případy, například divadlo, kino nebo zahrada, což jsou vlastně místa, která nějak v sobě integrují nebo zahrnují spoustu míst. Prostě něco, co se nachází na jednom místě a je to vlastně neslučitelný. Aby se to nacházelo na jednom místě, prostě nám připadá divný. V případě zahrady má na mysli třeba to, co potom je i případ třeba nějakých arabských koberců, totiž, že to je jakýsi obraz celého světa, zahrada nebo ten koberec. A tam je jaksi jasný, co to znamená, že se tam vlastně na jednom místě nacházejí všechna místa. A tím je to divný. Uvádí taky bordel, to nebudu komentovat, v tom se nevyznám, ale nebo kolonie třeba. Ale když to zjednoduším, tak nejjednodušší by asi bylo říct, že tyhle ty heterotopie nebo divnost těchto míst, ta vlastně spočívá v jakési jejich, jak by se německy řeklo, Unheimlichkeit. Je to prostě opravdu podivný. Oni odkazují k jakési principiální nestejnorodosti prostoru.
My ho máme vlastně v takových geometrických představě, to je vlastně něco stejnorodého, je to vlastně jenom nějaký parametr nebo něco, ale tady se najednou ukazuje, že to je vlastně něco kvalitativně zajímavého. A vlastně to, k čemu odkazuje tou svojí úvahou o heterotopích, je snaha, jak si ukázat, že místa, existují místa, která jsou definovaná, nebo my je tak čteme, s ohledem na soubor navzájem na sebe neredukovatelných vztahů. No, to je případ třeba té zahrady nebo toho divadla. A takže vlastně se to místo stává zvláštním způsobem ambivalentní, protože je určeno vztahem k tomuhle a vztahem k něčemu jinému a ještě vztahem k něčemu jinému a nedá se to prostě, my nechápeme, v čem by to mělo být nějak jednotný. Je to zvláštní rozpornost. A třeba příklad, který je naprosto asi nejevidentnější, loď, která pluje mořem, je vlastně místo bez místa. Jo, čili nám nezbývá, než chápat tu loď, že to je jakýsi místo, ale když máme říct, kde je, tak vlastně najednou můžeme říct, že je na moři, že, ale to zase není žádný místo. To je prostě velmi ambivalentní. No, ale když nechám stranou jaksi Foucaulta a jeho a funkci toho eseje v jeho myšlení, tak se možná dá říct, že divnost míst, pokud ji vnímáme, pokud vnímáme nějaké místo jako divný, tak může vyplývat, zjednodušeně řečeno, z takového konfliktu mezi dvěma navzájem jaksi neslučitelnými způsoby chápání nebo definování toho, čemu říkáme místo. A dokonce, když potom v té úvaze bychom došli až sem, tak se může ukázat, že vlastně sama představa místa vlastně není nic samozřejmého. Že místo je vlastně nějak divný už samo sebou tím, že něco označujeme jako místo. Když bychom četli toho Foucaulta důkladně, tak bychom zjistili, že už i on vlastně přistupuje ke zkoumání prostoru a místa přes určování vztahů, které to místo určují jako místo nebo mu dávají význam místa nebo určitýho místa. To je jakýsi strukturní pohled. Vztahy, které určují tu entitu, o které je možné mluvit. A není to ale úplně zcela na snadě takhle se vyjadřovat nebo takhle chápat místa. Je to určitá volba. Je to volba odpovědi na velmi základní otázku a na tom, pro jakou odpověď se rozhodneme, potom bude záviset to, jak budeme chápat místo. Otázka. Co je dřív? Místa, mezi kterými se budují cesty, anebo cesty, na jejich křižovatkách přirozeně vznikají nějaká místa. To je alternativa, která zase, když bych pokračoval v tom nechutném zjednodušování, tak to je alternativa, která může připomenout až třeba Žila Deleuze a jeho rozlišování nomádů a usedlíků v jejich vztahu k prostoru. Moderní doba, která je městská, tedy v níž dominuje perspektiva usedlíků,
platí to asi pro celý novověk. Třeba kdybyste četli Descartes a nehledali tam filozofické argumentace, ale způsob jeho uvažování, tak má například takovou úvahu, ve které si strašně stěžuje, jak se mu nelíbí ta města, ve kterých se musí pohybovat, protože jsou nechutná, nehezká tím, jak vznikaly postupně a furt tam někdo něco přestavoval a dostavoval a přečuhuje to a tak. A z toho vyplývá, že kdyby se mělo postavit město, tak jedině na zelený louce. Tak to je typická perspektiva. Novověká nebo moderní. Prostě moderní doba se víceméně rozhoduje pro tu první variantu. Potřebujeme pevný body a mezi nima potom jsou vztahy. Jakmile ale začneme přecházet myšlení, dejme tomu, ale ono se to vlastně jaksi promítá do celé kultury. Jakmile začneme přecházet k myšlení struktur a dál sítí a procesů, to je něco, co se dá sledovat třeba v moderní filozofii od Whiteheada až k Deleuzovi, a o kvantové fyzice nemluvě, tak vlastně se jakoby normou nebo tak nějak stává jaksi spíš ta odpověď nebo volba druhá. Jsou vztahy a kde se překříží, tak tam vznikají místa. Ale ono nám to vlastně nepřipadá přirozený, nebo s tím máme problém si to představit, právě proto, že jsme schopni mluvit o vztazích a vidět nějaký vztah jenom tehdy, jsou-li dány ty termíny. No, odsud tam. My se přece pohybujeme od někud někam. A téhleté představě jaksi cílesměrnosti, když to tak řeknu, tak je vlastně podřízená i představa místa. Tuláci a bezdomovci jsou vždycky podezřelí, protože jsou to nomádi mezi usedlíky. Vnímají ten prostor nějak jinak. Ale tohle jsou jakýsi dvě alternativy. Místa a pak mezi nima vztahy. A nebo v uvozovkách vztahy a křižovatky, kde vznikají ta místa. Ale existují zkušenosti, které jsou divné, zvláštní a jakoby rozvracejí tu představu místa more geometriko v první i druhé alternativě. Unavím se při vycházce a ve svém věku už tuhle zkušenost můžu potvrdit mnohem častěji než dřív. A potřebuju si odpočinout. Hledám a nakonec. A co teď říct za sloveso? No, provizorně řeknu nacházím. Nacházím příhodné místo, na kterém se dobře sedí. To je místo, které vzešlo z mý únavy. Když nejenom z ní. No. Je to vlastně divné místo, jo, protože jaksi tady nebylo a tady tu je. A když si to vlastně neuvědomuju, že to je místo téměř, protože to je prostě faktum jaksi žitýho světa. No. A možná, že právě tohle to je klíč chápání místa. No, proto jsem na začátku řekl, že vlastně ty místa jsou možná divný už jako místa.
Ale teď je otázka, jestli by bylo možné tuhle tu zkušenost, která je veskrze subjektivní, že jo, taková ještě lidská únava tam hraje roli a tak, a vázat existenci míst na únavu je trošku přehnaný. Jestli by se to nedalo za A nějak říct obecněji a za B přeložit do nějakého exaktnějšího jazyka. A tím bychom se taky mohli zbavit té alternativy buď místo nebo vztahy. No možná to jde. Jakmile od té strukturní perspektivy, kterou si můžeme představit jako čtverečkovaný papír, dojdeme k nějaké perspektivě třeba sítí, ale ty sítě chápeme jako cosi, co se děje. No. To znamená, že se to vlastně jakoby neustále jakoby ustavičně rozvazuje a znova svazuje. No. Čili se to vlastně proces určitých transformací a svazuje se to jinak, než to bylo svázané předtím. Potom tahle ta alternativa buď místa nebo vztahy vlastně jakoby začne mizet. Vlastně se můžu vrátit k tomu příkladu primitivnímu s tou únavou, protože se může stát, že místo, který jsem včera, předevčírem, před měsícem a zase nalezl nebo vynalezl k pohodlnému usazení, a který je jaksi ovšem najednou, když to vidím z téhle perspektivy těch sítí, ono je vlastně v jedno se svým okolím nějak. Sedím nebo usedl jsem tam proto, protože je tam odsaď nějaký příjemný výhled a je to ve stínu třeba. Následkem toho, že třeba se dívám na kopec a ten kopec je na tom místě nebo mimo to místo, to je velmi prekérní na tuhle otázku odpovídat. A to znamená, že ale vlastně já nejsem schopný určit, kam to místo, který mě jaksi vylákalo, abych si tam sednul, tak kam vlastně až sahá, to nejde, jo? To je velmi obtížný. Ten kopec, na který se dívám, je vlastně tam i tady. A dokonce se může stát, že, nebo já to si to neuvědomuju, ale mně se třeba to místo líbí a proto jsem si tam sednul, protože mi něco připomíná. Jo. Takže tam vlastně i ta lokalizace toho teď a tady se najednou jakoby začne v té síti rozplývat. A já tam sedím a najednou vlastně díky tomu místu, to místo ve mně vyvolává nějaké vzpomínky třeba. A takhle by se dalo potom pokračovat dál a dál. Ale je velice pravděpodobný, že až bych se na tohleto místo chtěl vrátit někdy jindy, tak už tady nebude. Prostě změnilo se počasí, je jiná hodina, slunce svítí odinut nebo je zataženo a není tak daleko vidět a ve mně to neevokuje žádné vzpomínky. Jo? Jdu jinam. Jdu jinam a protože si potřebuju odpočinout, tak zase vy v závorkách naleznu jiné místo. Tohle, jakkoliv je to jenom příklad, tak tohle to je vlastně realita světa, jaký popisuje velký a
hodně nesrozumitelný filozof Alfred North Whitehead, který vlastně tou svojí filozofickou koncepcí, kromě jiného, polemizuje taky s tím, čemu se říká, nebo čemu on říká, ale to je to, s čím my žijeme, simple location, jednoduchá lokace, nebo možnost jednoduchý lokalizace věcí, jevů, čehokoliv. Do jisté míry určitý echo bylo tady i v tom videu. Whitehead je asi nejvíc znám svým výrokem, že každá lokální aktivita otřásá celým univerzem. To vyplývá z toho, že realitu chápe zhruba řečeno na způsob organismu. No, ale zase to slovo organismus nesmíme si představovat, že víme, co to je. Jakoby ten model určující, podle kterého můžeme třeba Whiteheada číst, aby jsme mu nějak rozuměli, vlastně organismus a jeho okolí, ale je velmi obtížný vlastně jedno a druhý jednoznačným způsobem od sebe separovat nebo zjistit, tady končí organismus, začíná jeho okolí a tak dále. Nedá se to tak jednoduše vidět jako něco, co stojí proti sobě třeba. No. Já to nebudu natahovat, já tady mám takový citát, tak se ho pokusím přečíst. To je v mém případě trošku komplikovaný, ale přečtu to. Organismus se jeví jako výkon sjednocování navzájem odlišných entit. Zakouším se zde, v této zkušenosti však vím o bezpočtu věcí, které jsou kolem mne. Jestliže jsou vědomí a organismus jedním, pak jednota vnemového pole musí být primárně jednotou tělesné zkušenosti, přičemž zkušenost zde znamená procesy odehrávající se mezi organismem a jeho okolím, jež ale vůbec nemusí být vědomé. Organismus zhrnuje do jednoty aspekty časoprostorového světa, který jej obklopuje. To je taková základní Whiteheadova představa. Místem v téhleté, řekněme, komplexitě je to, kdybychom vám chtěli hledat, čemu můžeme říkat místo, tak by to u Whiteheada bylo to, čemu on říká actual entity. Nepřeložitelná věc, prostě aktuální entita. Ale součástí té aktuální entity jsou vztahy k jiným entitám, které si ona přisvojuje. On používá termín prehenze. Ona je skutečně jakoby takhle se jich chápe, vystrčí k ním tykadla a jakoby si je bere. Jo? Ale samozřejmě taky zase jsou negativní prehenze, to znamená, že některý odmítá, jo? Odsunuje stranou. A ať už se tohleto děje vědomě nebo nevědomě, tak vlastně ta aktuální entita je tím, co ona, právě ona, z toho, co takhle uchopuje ze svého okolí, je schopna integrovat do sebe. To znamená, že vlastně to, čemu on říká aktuální entita, je něco, co neustále buduje sebe sama a vlastně v mezích, které jsou té aktuální entitě vlastní, vlastně se jakoby přetváří z jiných, ke kterým se vztahuje.
Mimochodem řečeno, tohle to si musíme představit opravdu v celé té komplexitě, to znamená, jak třeba konkrétní nějaká entita v přírodě, i když je dost těžký říct, co vlastně všechno může mít tenhle ráz entity, všechno v zásadě, na té mikroskopické, makroskopické úrovni. Ale samozřejmě, že to platí prostoročas, že to platí vlastně i v čase. Jo. Já jako určitá aktuální entita některé své vzpomínky prehenduju, uchopuju a integruju je do sebe a jiné zcela vědomně, jak si odmítám do sebe integrovat. Třeba byl jsem tam, měl jsem v ruce pero, ale nepodepsal jsem. To je takový případ té negativní prehenze tohleto. No. A vlastně teď příroda nebo realita, těžko tady jak si hledat nějaký správný slovo, protože u Whiteheada je vlastně všechno příroda, jako je všechno realita. To je, tam se dá jaksi jednoduše oddělovat. Tak z téhletý perspektivy je to vlastně jakási tkáň organicky se splétající z těchto entit, které mají tento charakter. Takže ta klasická deiktika, když říkám zde a teď, a jak si lingvisticky vzato odkazuji ke svému místu, ze kterého mluvím, a k času, ve kterém promlouvám, tak vlastně tahle ta deiktika najednou jak si se rozpouštějí, protože oni implikují jiný místa a jiný časy. No. To, co ze mě mluví, je jaksi moje zkušenost. A když mluvím, tak jsem taky někde jinde trochu. Čím zajímavější je promluva, kterou slyšíte, tím spíše se dá předpokládat, že ten, kdo ji pronáší, je částečně nebo hodně někde úplně jinde, než jste vy. A než je on. A potom tu naší vlastně zkušenost, jo, s tím příhodným místem, na který lákalo k posezení v určitou chvíli a někde, tak by se to dalo zase reformulovat klidně Whiteheadovským způsobem. Já to zase se pokusím ten citát přečíst. S jednoduchou lokalizací je spojen předpoklad, že časoprostorové vztahy jsou vnější vztahy, které ponechávají entitu beze změny. Předpoklad vnitřních časoprostorových vztahů naproti tomu znamená, že entita může být tím, čím jest, a být tak, jak jest, právě jen na svém časoprostorovém místě. Kdyby byla zasazena do jiné časoprostorové struktury vztahu, byla by i její podstata jiná. Tohle je asi nejdivnější výpověď o místě, a přitom si myslím, odpovídá naší zkušenosti víc než Newton nebo Descartes. Jasně, s jednoduchou lokalizací je spojen předpoklad, že časoprostorové vztahy jsou vnější vztahy, které ponechávají entitu beze změny. Předpoklad vnitřních časoprostorových vztahů naproti tomu znamená, že entita může být tím, čím jest, a být tak, jak jest, právě jen na svém časoprostorovém místě. Kdyby byla zasazena do jiné časoprostorové struktury vztahu, byla by i její podstata jiná. To znamená, že v jiné situaci já prostě to místo, které se mi líbilo předtím, už nenajdu, protože tam není. Jo? A totéž nebudu teď do toho plíst nějaké osobní vzpomínky, ale do toho patří i náš život. Ten vypadá úplně stejně. No.
Důležitý je to, že my jsme součástí toho organismu a my, to znamená, že vlastně žijeme spolu s ním. No. I když třeba u Whiteheada nějakým jiným způsobem než jaksi jiné entity, méně strukturované nebo tak, ale pro všechny platí tohleto. Když vlastně, a teď je právě ten, teď je ta divnost míst. Když bych se pouštěl hlouběji do Whiteheada, tak by nám připadal vlastně stále divnější a divnější. No. Ale zároveň bychom měli šanci si uvědomit, proč nám třeba jeho představa místa připadá divná. No. Protože my vlastně místo vykládáme vzhledem k nějaké koncepci, k nějakému pohledu, k nějaké organizaci, struktuře, která tu věc zjednodušila právě proto, abychom se vlastně dostali od někud někam. No. A tahle ta potřeba dostat se od někud někam vlastně zastírá jakýsi zkušenosti, které jsou pro ten život nesmírně podstatný a který ale bohužel jsou takhle víc v pozadí. Než si je uvědomíme v okamžiku, kdy si někam sedneme. Ta podivnost takovýchhle teorií je vlastně následek toho, že za přirozený výklad místa pokládáme cosi nepřirozenýho. A nejsme ochotni si to nechat vymluvit. Ale přitom naše tělesná zkušenost to neustále odsouvá stranou. No a vlastně se tím vším, jako bychom chtěli vyhnout těm dvojznačnostem a nepřipadat si jako loď, která se pohybuje po moři. Já to nebudu natahovat. Já tady skončím a máme bohatě času na různý polemický hlasy, případně i dotazy. Pěkně prosím, a nemá to náhodou ještě jako hezčí vlastně, i když to je jako strašně profláklý, že jo, ale Heraklejtos s tím zlomkem o tom vstupování i nevstupování do těch řek, kde to nevstupování, to je ten Whiteheadovský, jo, a on říká, ale ne, to je složitější, my zároveň i do těch řek vstupujeme, že bychom se zbláznili, kdybychom říkali, že ne, tak na to hod máme takový udělátko, že tomu pořád říkáme Berounka a to místo, kde jsem se koupal loni, akorát, že prostě dneska je tam 10 cm, loni tam byla ještě touň. Jo, samozřejmě. Já si myslím, že Bajer je v tomhletom prostě, jaksi, on není jednostranný, ale přece jenom je tam cítit, že něčemu dává přednost a je to vlastně preference polemického druhu. Jo. Samozřejmě, že je to platonik taky. Jo. Takže na druhou stranu on ví, že něco jako věční ideje nebo něco takového existuje. Ale on se jaksi snaží ukázat, že to není mimo tenhle ten organismus. Je to jeho součást. Jo. A vlastně v okamžiku, kdy já popisuju své zkušenosti, tak se vlastně vztahuju k tomu, že se snažím je vlastně nějak zobecnit, generalizovat, dostat z nich vlastně jakousi ideální esenci, ale musím si být vědom, že vlastně to kotví tady někde dole. Jo, že to kotví vlastně v té tělesní zkušenosti. Nevím, jo, prostě, a taky si myslím, že prostě Whitehead je příklad, který je zajímavý tím, že on, ano, on se vyjadřuje jako filozof, nebo dělá jakousi filozofii, ale on ve skutečnosti je vlastně schopnej tímhle způsobem
přiblížit našemu světu kvantovou fyziku. A vlastně ukázat, že ona není nic aberantního, že ona do jisté míry vlastně může být adekvátnější lidské zkušenosti. A kdybych se ještě u tohohle trošku zdržel, to je velice zajímavý, protože paralelní příklad by byl Benjamin Lee Whorf a jeho zkoumání jazyka indiánů, teď nevím, jestli kmene Hopi nebo nějakého jiného, protože když se mu podařilo popsat ten jazyk, tak potom říká, že to je zvláštní, ale že tenhle ten jazyk by byl schopen spíš se vyjadřovat ve světě kvantové fyziky, než ve světě newtonovského univerza. Protože rozlišuje věci, které již vzešly a ty, které právě vzcházejí. A to je jediný způsob, jak pracuje s tím, čemu my říkáme časovost. Preteritum, futurum, presens. Já myslím, že to je velice přirozený. Jo. To, no, myslím si, že kdybych se o to pokoušel vědomě, tak mě něco přejede. Jo, to spíš, jak si spoléhám na to, že tohle toto moje tělo dělá jaksi samo od sebe a jenom jaksi v kritických okamžicích mě probudí k tomu, abych si to všímal taky. Ale já, no, samozřejmě, že já můžu se dovolávat úplně jiných zkušeností, které jsou úplně běžné. Když ve svých 66 letech napíšu nějaký článek, tak druhý den zjistím, že vlastně tohle je věta, kterou jsem říkal před 20 lety. Jo. A zapomněl jsem na to a teď se mi zdá být originální. To my nežijeme prostě jen tak, že žijeme jakousi bodovou přítomností nebo tak. A samozřejmě, že přece to je, když si někam, i třeba ve městě, jo, si sednu na lavičku, je to volba místa, nebo si to místo o to řeklo. Jo. Samozřejmě je v tom můj habitus, jo, když sedí vedle, tak já si tam nesednu, já budu tam, kde nikdo nesedí, a nebo naopak, zase budu chtít sedět tam, kde sedí hodně lidí. Jo. To prostě, to je ve mně. Jo. Já jsem aktuálně entita, která prostě tu síť prehenduje svým způsobem a podle toho taky určuje, kam si sedne. Jo. A něco z toho je úplně nevědomý, většina možná toho je úplně nevědomá, ale částečně si vlastně to můžu na to reflektovat, můžu si to uvědomit, něco je úplně nevědomé, něco je naprosto vědomý. To myslím si, že představa, že žijeme ve skafandru, tak říkajíc, a procházíme tím světem takhle, jaksi izolování od všeho, to je absurdní. Jak moc jako dokážete pracovat právě s tím, jako si uvědomovat to, jak je to, co je právě všechno ve hře. A ne si říct, je lavička, sedám si, ale zvážit právě to, co, o čem jste jako hovořili, jestli se vám to děje, anebo jestli... Asi jo, když jste o tom mluvil. No, to je složitější. Jo? Já o některých věcech jsem schopný mluvit na základě osobní zkušenosti, jenom protože jsem přečetl nějakou chytrou filozofickou knihu. Jo? To je zase takový druhý případ. Jo? A nepodceňoval bych to. Jo? Tohle možná je docela hrozně důležitý. Jo? Já nevím, jo. Samozřejmě, že třeba existencialisti tomu říkali situace, ale mluvili jenom o člověku. Jo? To vlastně tam je v tomto ohledu, je to určitý zúžení pohledu. Žijeme v situaci a ta situace
je za A je to určitá mez, jo, hranice, za kterou nemůžu. Nemusím vysvětlovat, že tohle to existuje, ale zároveň ta mez je taky určitá výzva. Jo. Abych já prostě aktualizoval sebe sama právě v této situaci. Jo. Kdybych nebyl situován, tak vlastně nic takového nebudu ani možná dělat. Jo. Ta volba je vždycky situovaná. A samozřejmě, že, a to je právě ten velký efekt těch všech strukturalistických úvah, já nemám přehled o té situaci. Jo, ale to neznamená, že ji nevnímám. Jo. Jak si od evidentních věcí, o kterých vím, že nemůžu udělat, až po věci, o kterých vím, že nemůžu udělat až teprve tehdy, když jsem to zkoušel a zkrachoval jsem. Jo. A to je vlastně jakási elementární orientace v jakýsi velmi spletitý struktuře vztahu, tím spíš, že mým jednáním se ta situace mění. Jo. Ať k horšímu nebo k lepšímu. Takže vždycky v tom je nějaká možnost na nějaký rovině jaksi uvědomit si to, ale nikdy to nebude, že bych měl nějaký transparentní přehled ovšem, což je vlastně taky ta situovanost. Má teda smysl, to trochu souvisí s tím jazykem těch Indiánů, o kterém jste mluvil, má teda smysl v tom takhle nahlíženém světě se pokoušet vlastně něco popisovat tím naším jazykem? Jestli nemáme změnit jako to komunikační médium úplně? Přece tak slova, jaksi význam slov je dán jejich způsobem jejich používání, jak říká Wittgenstein, má hlubokou pravdu. Jo. Přece když chci porozumět nějaký větě, tak to nedělám tak, že to složím z těch slov. Jo. Tam prostě je to určitý kontext a z toho kontextu rozumím, co se tím slovem chce říci. A samozřejmě, že my můžeme mluvit tak, abychom kontextem zcela jasně naznačili, že myslíme něco jiného, než co si myslí déle sloužící podůstojník. Jo. To prostě je, to je možnost. Jo. To jazyk není v tomto ohledu ani nástroj, ani překážka. Jo. To, ale specifický příklad je Whitehead. Jo. Kdybyste někdy si vzali do ruky jeho monumentální dílo Proces a realita, tak on přece jenom byl trochu fyzik a matematik a měl takovou představu, že aby to čtenáři usnadnil, tak první kapitola je seznam nových slov, která zavádí, aby mohl tu realitu popisovat s jejich jaksi poměrně přesnou definicí. Jo. Pokud nemáte dostatek jaksi arogance v sobě a tu první kapitolu nepřeskočíte, tak tu knihu nepřečtete, jo? Protože tam se zmatete hned na samém začátku. Jo? Je to slyšitelný. Možná jako, aby jsme si řekli, jak to funguje, tak by se dalo taky říct, kdy to nefunguje. A to je možná, jednak je to teda okamžik, kdy jako člověk zažívá nějakou úplnou izolovanost, jo, prostě smyslovou deprivaci, tak tam asi jako opravdu, že jako to nejde. Ale ono to taky jako bezvadně nejde a pak je z toho zpětně úžasný zážitek. V takovým těm prvním nenadálým střetnutí z něčeho, jo? S něčím. Taková jakoby okamžik uvržení do neznámé krajiny. Člověka prostě vyhodí z vlaku, jo? A člověk je poslepu v křoví, jo? A je tma. Jo? A teďka najednou se to celý začne startovat. Jo? A člověk jako si začne jako vohmatávat, že jo, napřed sebe, ano, to je první jako integrita, jako, jo, ani nic zlomenýho, dobrý,
Jo? A teďka jako se začne prostě strukturovat ten prostor a teďka to jde víceméně po těch jungovských kategoriích s tím cítěním, vnímáním, tohleto, až je to celý hotový a přestane nás to zajímat, protože už máme na to intuici, jo? A nepotřebujeme přesně vědět, kde co je, protože to prostě jako pomíjíme. A to už je právě ten běžný vztah, kdy se člověk pohybuje krajinou a tehdy právě na tyhle ty primitivní funkce vlastně z dobrých důvodů zapomíná, aby je nemusel sebou nosit, intuice mu to vyřeší. Je to takhle, jo? Je to tak, určitě. A tady si dovolím dokonce osobní poznámku pod čarou. Třeba zrovna u takového Whiteheada, který má hodně blízko k Bergsonovi a tak, tak tam je vlastně vidět ještě jakási taková rezistence vůči tomu tam opravdu vnášet události v tomhle silném slova smyslu. Jo? Šok, vykolejení absolutní. Oni jsou to právě ty sítě, které se transformují, zavazují, ale nevznikají v nich trhliny. A to vlastně muselo čekat nejmíň ještě nějakých, já nevím, 50 let, než se tam objevily ty filozofové s těma trhlinama. Ale navazují se třeba na nějakého Waltera Benjamina nebo Charles Baudelaire. Velké město a šok a lidi narážejí do sebe a tak. Ale je určitý náznak. Jo? Je určitý náznak, protože třeba Proust, když vlastně líčí, jak se probouzí, tak tam velmi přesně popisuje, jak vlastně začíná přicházet k sobě, ale vlastně tím, že si uvědomí, kde se probouzí. Jo? V který, že jestli je to hotelový pokoj, nebo jestli je doma, nebo něco takového. A vlastně sebe identifikuje tím tou orientací v tom nejbližším prostoru, nebo něco takového. Což je zase velmi pozoruhodná, vlastně jakoby ty mezery vznikaly pokaždý, když z toho snu přejdeme do bdělého stavu nebo v tom okamžiku mezi, tak vlastně jakoby jsme nevěděli, kde jsme a museli se vlastně restartovat. Jo. Já jsem se chtěl zeptat, když to takhle berete, zdali je vůbec možný teda brát nějaký místo objektivně, jakoby z pohledu všech, jestli to není prostě jenom subjektivní myšlenkou? No ne, to už je vlastně i to, o čem mluvil kolega Sádlo, jo? A nebo já jsem se snažil na to navázat těma idealitama. I ty sítě vlastně jakoby mají různé roviny nebo dimenze, jo? A my tu dimenzi mapy potřebujeme. No. Prostě to, bez toho se neobejdeme. No, to znamená, že ano, my vlastně stanovíme určitá objektivní místa. Jo. Místa dalekého rozhledu třeba. Co takového, což je vlastně, jestli je to objektivní nebo subjektivní, je složitý říct, ale třeba, že je někde studna nebo pramen, tak to je jasný. Prostě vytváříme v tom jakýsi významový dominanty. No, a ty mapujeme jako místa. A bez toho se nejde obejít. Jo, ale zároveň zase platí to, co známe třeba z Gregory Batesna, že a ještě jiných, že prostě je rozdíl mezi mapou a územím. Jo. Ale neznamená to, že ta mapa falšuje to území. Jo? V území je mapa. Jo? A teď my vlastně můžeme z toho území různým způsobem jak si získat. Já prvních 18 let svého dospělého života jsem trávil nad meteorologickými atlasy. Jo? A tam jsou místa úplně jinde, pokud tam vůbec jsou. Jo? A když se podíváte dneska na snímky z Družic, no tak vlastně tam se vám zdá, že místa jsou středy tlakové výše a středy tlakové níže. Jo? Protože z té vejšky vlastně tohle jsou dominantní místa. Jo? A tam taky je lepší nebejt. Třeba. Takže je to takové místo opravdu velmi význačné. A zase můžete si zase vzít nějaký, já nevím, demografický mapy nebo něco takového
A zase není to falšování toho terénu nebo toho území, jo? Ale je to prostě z té virtuality je aktualizovaná tahle ta mapa. A samozřejmě právě proto, že mezi tím je vlastně jakási kontinuita, jo? Tak právě proto se nám může někdy stát, že narážíme na věci, které vlastně se nám tady divný. Jo? Například, je nádraží místo, nebo to není místo? Se funkcí toho místa je, aby tam člověk nebyl. Což fakt si velmi dobře chápe naše policie například. I když to přehání někdy. Já děkuju.